Zdravím všechny. Pamatuje si ještě někdo tohle? To byl super portál, kde byli chlapci, kteří nás měli strašně rádi, podporovali nás a psali velmi pěkný a objektivní recenze. Recenzenti byli anonymní, neměli jméno, neměli tvář, ale tvářilo se to jako super portál. No, tak asi už skončili chlapci, každopádně my děláme stále ještě muziku a na podzim budeme mít dva speciální koncerty, kde bychom chtěli odehrát právě písničky, které normálně nehrajeme, z naší starší tvorby. A dnes jsme spustili možnost hlasování, které písničky tam budeme hrát. Takže můžete hlasovat, můžete si vybírat. Konečně je to vaše muzika, vaše koncerty, takže je to na vás. Já se jenom přimlouvám, abyste vybírali ohleduplně, to znamená pomalejší věci, tak aby jsme to udechali, uhráli a aby jsme se dokonce ještě potom dokázali i třeba napít nebo nedej bože opít. Takže je to na vás, mějte se krásně, vybírejte a čau!